Jmenuji se Hynek Vích, pracuji s Vídem po dobu více jak 40 let. Zabývám se jak technologií, tak hlavně senzorikou a v poslední době i poetikou vína. Představím vám dnes významné víno ročníku 2020 z viniční usedlosti Château Figeac, hlavní víno, i z produkce stejné viniční usedlosti druhé víno Petit Figeac. Château Figeac je velice významné víno nejen z celé oblasti vinařské Bordeaux, ale na celém světě. Je známé na celém světě. Milovníci vína opravdu si ho váží a samozřejmě ho ochutnávají vždy s radostí. Kdo si velice vzácný a člověk vzdělaný řekl, že když se podíváte jenom na Château Figeac, tak máte jistotu toho, že Bůh existuje. Budu mluvit o ročníku 2020. Víte, že každý rok je víno rozdílné a ročník 2020 se vyznačuje tím, že klimatické podmínky byly rozdílné, ale ve finále velice přívětivé. To znamená, že to víno vlastně dostalo od Boha ten dar, že v té přírodě, která je měnivá, zatímco půdní skladby jsou stálé a o kterých už byla zmínka, tak samozřejmě, že ty klimatické podmínky vytvořily a dali do vínku hodnotu hroznů, které po jeho zpracování vytvářejí senzorický výraz vína. Ročník 2020 dal do vínku Château Figeac klimatické podmínky rozdílné, ale ve finále velice pozitivní. Proto senzorický výraz tohoto úžasného vína dává pocity, které jsou jedinečné. Barva vína je tmavě rubínová, kardinálově tmavá a lesklá a přímý aromatický výraz v té první fázi nabízí vůně květů, nabízí vůně tmavého černého ovoce a nabízí vůně koření. Ta vůně koření je hlavně charakterizovaná notou bílého pepře. Následovně v ústní dutině víno vytváří pocit jemný, harmonický, protože hrozen byl dostatečně vyzrálý, ale jeho strukturu tvoří hedvábné taniny, takže i tomu umožňuje dlouhodobý vývoj. V ústním výrazu z hlediska aromatického je samozřejmě charakteristika zase černého ovoce, v tomto případě černého rybízu, ale i lesního ovoce, lesní jahody a jahody, která také vytváří až takové kompotové pocity. Dlouze trvající harmonický výraz je velice přesný, je až vysoustruhovaný a samozřejmě jeho dlouhé trvání a trvání aromatické intenzity je obohaceno o vůně květů, to znamená o vůně tmavé růže, květu tmavé růže a květu fialky. Budeme se věnovat druhému vínu, které ještě nebylo zmíněno z produkce vzácného zámku Château Figeac, které nese název Petit Figeac. Je to víno velice specifické, kterému se věnuje samozřejmě veškerá pozornost při zpracování hroznů, které se rodí v takovém srdci celého vinohradu, který představuje přibližně 1,5 hektaru rozlohu a kde samozřejmě i ty mladé vinohrady vstupují do celkové skladby odrůdové. V tomto případě máme dominantu merlotu, který dává tomu vínu veselí, radost, svěžest, ovocnost, která je v tom dominantní. A víno, vlastně druhé víno na Château Figeac začalo být produkováno v roce 1945, kdy to rozhodl Thierry Manoncourt. To víno je velice specifické i ve svém výrazu, proto ho ochutnáme a budeme se snažit ho popsat a pochopit. Prosím. Barva je opět tmavá, rubínově tmavá. Na vrcholu, na jeho disku vidíme světlejší část, kterou připomíná jemné odlesky fialové samozřejmě, ale je tam i
vůně, která je rozdílná oproti samozřejmě samotnému velkému vínu Chateau Figeac, protože, jak už jsem si dovolil o tom zmínit, objevují se tady vůně hlavně ovocné. Ovocné vůně, které připomínají lesní ovoce, ať už je to ostružina, ať už je to borůvka, a samozřejmě i tmavé peckovité ovoce, v tomto případě hlavně švestku vyzrálou. Při druhém přivonění se tam objevuje velice zajímavý tón, který představuje květ rudé růže, a samozřejmě, že se tam objevují i další tóny v doprovodu výrazné noty květu tmavé pivoňky. V ústní dutině je útočná fáze velice jemná. Taninová struktura z významného ročníku 2020 je velice pevná, což je zapříčiněno přítomností kabernetových odrůd. A samozřejmě další pozitivní vývoj, která tato struktura umožňuje, bude trvat přibližně 15 let. V trvání chuťového pocitu, trvání aromatické intenzity je opět velice dlouhé, o něco samozřejmě kratší, což je dáno dominantou odrůdy Merlot oproti velkému vínu, ale je dokonale harmonické, je přesné, je vytříbené a je půvabné, protože se tam objevují noty v současné době už i kořenité a samozřejmě je tam stále dominanta tmavého lesního ovoce a jak už jsem řekl, k té švestce bych přidal i černou třešeň. Petit Figeac je víno, které má svoji osobitost, ale které samozřejmě má i půvab, které převzalo z hlavního vína z Chateau Figeac.